Jedna má univerzitní kolegyně říká, že literatura je matka výzkumu. Respektive, ona nemluví česky, takže místo slova výzkum používá research. A tady je důležitý rozdíl. Slovo research neoznačuje jenom akademický výzkum, o kterém bychom si mohli říct, že se nás vlastně úplně netýká, ale zahrnuje jakoukoliv zvědavost, touhu vědět, jak svět funguje, co o něm víme a co bychom se naopak o něm dozvědět mohli. Literatura nám tedy slouží jako jakási mapa. Ukazuje nám bílá místa, na která se můžeme prostřednictvím svého výzkumu ptát. A současně nám umožňuje říci, co věci, na které jsme přišli během našeho zkoumání, ve skutečnosti znamenají. Pokud teď přemýšlíte o tom, kde najít ty vědecké a odborné články, pak možná první věc, která vás napadne, je Google. Hodně lidí si myslí, že na Google najde skutečně všechno. Jenže Google je od začátku designovaný na to, aby obsloužil jakéhosi průměrného uživatele. Google má 1,2 miliardy uživatelů každý den. A ty typicky zajímá mnohem víc, kdy se narodil Václav Havel, zemřel Karel Gott, anebo jaké budou mít počasí na dovolené, než to, jaký vyšel aktuální výzkum nebo vědecký článek. Proto pro vyhledávání odborných článků typicky používáme specializované vyhledávače, jako je třeba Google Scholar nebo Microsoft Academic Search. Tyto nástroje nám odfiltrují všechny věci z popkultury a nechají nám skutečně jenom odborné zdroje. A můžeme se najednou dívat, jak se nemocnice vypořádaly s COVID-19, co to znamenalo pro vzdělávání lékařů v těchto nemocnicích, a nebo proč, když se sestry učí online, proč musí mít pravidelná setkání u kávy a zákusků online. A ještě jeden nástroj bych vám na konci chtěl zmínit. Jmenuje se ResearchGate a je to takový Facebook pro vědce. Můžete si na něm udělat zadarmo profil a sledovat nejzajímavější nebo vám blízké vědce z oboru, který vás zajímá. Dostanete dokonalý přehled o tom, co zrovna dělají. A pozor, je tu ještě jedna užitečná funkce. A to, že se můžete na cokoliv zeptat. Ve vědě nikdy nejste sami. A když si položíte nějakou otázku, s velkou pravděpodobností si ji kladl i někdo jiný. A téměř jistě je zde někdo, kdo vám na ní odpoví. Nebojte se a zkuste to.